Hellcat je špatný. Je špatný, ale tak co pa? To mi nevychádza. Hej, ale mi říct, fakt... To je ale úplně vždycky. Hej, ale já si vždycky vyjedu na tak debilní místo, že to není možný. Jinak tady se prosím tě nenastavuje tady tím DPM, nebo jakoby to, tý myši, ale nastavuje se dvojklik a trojklik. No ní! Tady tím, když jáš takhle, a ty konkrétně špravím. Tady přijďte. Já mám v týmu zase troly. Jo no. A prej sorry. Prej sorry. Jo aha, ona ta modelka se omlouvala, takže on možná i něco udělala ta T-44, nebo ona něco udělala T-44. Takže tady máme Jäger s Red Bullem a na zdraví. Teď mi Tomáš bude závidět, protože ten Jäger fakt hodně dobře voní. Je to naše měrný dobře. Jo? Je to tak akorát. Tak já se dobrý barbon. Dobře, tady to se rozjede celkem rychle. Tak jo. Já jsem prohrál další challenge, jsem slyšel. Já nechci jít zase ty vole jako první. Tak to mi moc nesedlo. Ten druhý lokuš. Ten druhý lokuš nebyl ono. Hezky barmánek, šejkovat, shake it. Ouch, ne, mě chybí jeden bod do toho. Já jsem tě zlepšil. Ano, Messi je Sentinel. Ty jdeš jo, vole, já jsem Ondra. Jo, můžeš pozdravit. Zdravím všechny přivoždělání na streamu. Doufám, že to tady pořádně Kubovi osolíte, teda Kubovi na streamu. A jsem taky jaký tím tady za to osol, to je nahypujte ho, ať ti pořádně ožrali, ať se hládí pod stolem v kličkách pořádně. To musím trošku řešit, taky ne. Ty jsi strašně dolný, normálně hejnek toho. Nic. Vyplej. Ahoj, kde jste a ta druhá týpko? Mám snad vlasy takovýhle a kozy takovýhle? Nemám. Say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never under... Triggered, just triggered. Když jsi byl pryč, možná ti někdo vypnul telefon. Tome, děláš si prdel. Co to je tvůj, jaká buchta ti píše? Táta. Zkusím to. Hele lidi, pojďme zatleskat Morimu. I have crippling depression. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. NANI?
Ty vole, dostal od ručky. Nice. Nevidíš? Sexy and I know it. Sexy and I know it. Ondra Menarik. Tři tečky. Iseno sede fumikuma georain bokura va namino namino madashiruna dandis. Ty chcípneš! Zničím tě. A to mi nevychádza. '10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Půl metru do výšky, skoro 5 kilo. Divím se, že z něho něco ještě zbylo. 10.9.98 narodil se ty a byl to asi osud. Teď jsem Dusty. Hector, loket z okna. Vypnout a neřešit hovna. A Hitres furt uprne, víš, že má se skvěl, jedu longboard, longboard, Ray-Ban, Braille a tepláky jsou Nightwork vyhodili poštou. Longboard, longboard, Ray-Ban, Braille a blondýny, brudetky, zrsky, kde jsou? Manvrtí zadky, bikiny, plavky, češky, slovenky, jeb, aziatky, jo, líbí se mi podpatky, ale ke mně domů vem si žabky. Chci tě celou, jop jop, chci tě celou, alien, a vezmu tě s sebou. Nedá se tu bavit s jiným s tebou, arrogantní lady s mě serou. Jsi nice girl, já wild boy, pipi pistol, já náboj. Sex, sex, ale nemůžeš mě rozbít, Jackson, three lives, devil jako zombie. Dusty rebo bomby. Skup! Makramiňa něčo můžeš I still bring out roses. If you see nothing ghost. Dobrý, mějte se, čau.